Takže čau, dámy a pánové, já vás vítám u toho let's playe na asi hru poznáváte. Je to dlouho očekávaná hra Hytale, která vyšla po 7 letech, málem jednoho nevydařeného prostě vývoje, ale jakože releaseu. No, ale je tady, takže si ji pojďme společně užít. Já absolutně nevím, jakože co mám čekat, co mám očekávat, vůbec netuším, ale pojďme to společně zjistit. Možná se to bude občas trochu bugovat, protože protoč. Nehraju to úplně na nejsilnějším PC, ale chtěl bych si to užít. Pojďme se podívat ven. Tady jsou nějaký breberky, lítající ptáčci, ano. A máme tady svět z kostiček, jak se dalo očekávat. Tady rozbijeme všechno, z toho získáme nějaké suroviny a podíváme se, co to máme. Fiber, jasný, sticky. A my si rovnou můžeme vytvořit věci. Abych si na začátek vytvořil teda sekeru. OK. Dobrý. Ono to teď ze začátku prostě mi to asi bude trochu lagovat. Ale ono se to, jakoby ta hra rozjede, jo? On ten notebook, na kterým to natáčím, tak není úplně jako ideální. Můžu si vytvořit... Nemůžu, jasný. A jsem zvědavý, co nás tady čeká, protože... Co to je? Seedbag. Ale... Tady to můžu harvestnout. A tady to rozbiju. Jasný, a mám seedbag. Co znamená, jakože asi semínko, chápu. Můžu si z toho udělat chleba? Jasný, já potřebuji building bloky, workbench, co potřebuji na workbench? Any stone 3x, OK. Ale tady máme nějaké stouníky. Tak si je tady takhle jako pobereme. Ale to není na to, jasný, takže já si tady udělám krumpáč. Děláme si krumpáč a natěžíme si tady stone. Jestli to je on. A myslím si, že by měl být, jasný. Mně se líbí teda to, čeho jsem si teď všiml, že vy když ničíte blok, tak on jakoby chvilku zůstane jakoby nakřuplej, jo? Že vy v Minecraftu, když přerušíte kopání, takže vlastně se zruší. Ale tady, když prostě kopnete do bloku, takže si můžete jakoby předtěžit víc, chápete? To je zajímavá mechanika. Co to je? Co to je? Co to je? Aha, to je hlína prostě asi. Dirt, jasný, no. Prostě hlína. A líbí se mi, že je tady trikapitátor, jakože od začátku. Vy ten strom teda musíte stěžit jakoby celý. Ale trikapitátor je velice užitečná věc v Minecraftu, rád jsem to používal. Pozbíráme si to tady. A já to můžu takhle zničit, z toho dostávám nějaký tady věci, Essence of Life, jasný. Tady můžeme harvestnout tohle. Tak to uděláme, velice rádi samozřejmě. A z těch keříků jsou vlastně ty fibry, to já potřebuju, počkej, já si vezmu. Ne. Uděláme si ještě tady tu věc. Tady to mě teda docela sere. Jakoby to, že já vezmu item, chci ho přeměnit a on se předá rovnou na to místo. No, to je lepší. To je lepší. To je mnohem lepší. Harvestnem. Natížme tady ještě nějaký kamen. Já vůbec netuším, co je jakoby... Co v té hře mám dělat? Jo? Já prostě to beru jako Minecraft. Ta hra bude mít jako dlouho, si myslím, nálepku Minecraftu.
Což si myslím, jakože, nevím, jestli se z toho vymaní úplně, prostě zatím mi to přijde, jakože hraju Minecraft prostě s texture packem a nějakýma jako věcma navíc, třeba tamhle, co to kurva je? Nějaký vepřoidi, ne, to je nějaký havran. Můžu si tady nabít i útok, jasný, prostě ho rozsekáme. Tak, už umřel. A pořád chodí, ale vlastně máme z něj maso a černý peří. Tak zabijem ho toho druhýho. Nevím, proč pořád chodí, kamo. Já to mám asi nějaký buglí. Jak říkám, nemám úplně, ale. Kopak to tu máme. Kosťáka. Jakože ten kombat tady je fakt hezký. Jakože ten vypadá fakt dobře. Furt mu tady vleje na zadku tohle. Jakože to vypadá hezky, to se mi líbí docela. Akorát pořád jakoby nevím, co máme úplně hledat, dělat a tak dále. Jako samozřejmě craftit a tak, vyrobíme si ten crafting table. A někde se jako zabydlíme. Ale jinak nevím úplně. Houba. Jinak úplně nevím, co máme jako, chápeš? Tam jsou nějaký vlci, kámo. A tam nejdu, kámo, tam ještě nejdu. Vím, že by tady mělo být jako dost dungeonů a takových věcí zajímavých. Ona ta hra je pěkná, akorát mě prostě na tom notebooku jako neběží úplně jako Alejška. Ale. To musíme vyflákat trochu. Neběhej. A je po ní. Je po ní, máme z ní maso. Máme dost věcí, abych se zkusil najíst. Je tady hlad? Ne, ale mám ubitý životy, tak zkusíme se najést. Tak, a doplnilo nám to něco? Doplnilo. A tamhle na té druhé straně, tak jsou nějaký věcičky další, tak se tam pojďme podívat. Hele, nějaký žáby. Pustý. Jako ten svět je pěkný, líbí se mi to, je to prostě jiný. Ale pořád to má prostě jako Minecraft feel docela. Seber to. Marble. Aha. Seber všechen marble, tak. Jdeme tady do nějakého břízového. To je k ničemu, jasný. Jasný. Ole, pavouk. Nech mě. A je po něm. Jsme dostali Venom Sack. Orbit Poison Creatures, jasný. Life Essence mám 42, nevím vůbec k čemu to je. Ale mám to. Ale tady zabijeme další ptáky. Kamo, jakože toto je divný, jakoby jak mi to laguje, jako takhle zvláštně, víš, že se to nesekne, ale že prostě ty ptáci zůstávají stát na místě, tady ten je teda dead už. Ale co mi to svítí nějak? Hustý. Kvéčkem to můžu aktivovat, koukám. Malý kuřítko. CTRL se skrčím teda, to funguje, já chci zkusit jenom jestli funguje padání, nefunguje, kámo. Skrčit. Nefunguje padání přes okraj, což je docela blbý. Ano, všechno tady zmlátím, kámo, protože potřebuji hrozně moc jídla. Máme další slepicu. Tak. Podíváme se tamhle, to vypadá docela zajímavě. Je zajímavý, že tady jako není hlad, jo? Že to jsem si myslel, že by docela jako mohlo být. Slunečnice, jasný. Seedling Wood. Máme z toho nějaký věci, tady další, růžový, fialový, něco. Ty jsi myšička. Jako toto lagování těch zvířat asi není normální, to je asi jako u mě na tom notebooku, nebo já nevím. Ale je to minimálně zvláštní. Já si vezmu radši do ruky ten meč. Aha, on už mi to zmizelo, já myslel, že to budu mít nabitý.
Králík nasranej. Už má rohy ten králík. Králík má rohy? A nevím, ale zabili jsme ho. Tady je déšť. Tak to má úplně jiný vibe, kámo. Jakože hustý. Teď ta hra dostává úplně jiný vibík. Defense. A tady to vypadá dobře, kámo. A tady už neprší. Počkej. A tady prší. Zvláštní. Asi mám tady pár bobulí radši. Mě to hned nezabilo. A jdeme zavít toho pavouka. On mi dal poison, kámo. Zemři. Nechci umřít. Chcípni. Kámo, tak to se nažer. Rychle. Žer? Ne. Žer. Žer. Nechci poison. Ne. Co je tohle? Chalk? Nebo... Je zajímavý, jak je to zarostlý, jak kdyby tou trávou, to je zvláštní. Třeba nějaký normální kamen, co je tohle? Marble cobble, jasný, vůbec kámo nechápu. A tady máme nějakou jeskyňu. Jej se. Hustý, počkej, tak si uděláme torčku. To jsem viděl, jak se dělá. Tak a teď potřebuju si vzít jednu takhle, hodím si ji do ruky, aby jsme furt viděli. A druhou, další si dáme sem. Tak a teď můžeme jakoby prozkoumávat, chápeš? To je hustý, že tady funguje takhle to světlo už rovnou. Ukaž mi, co tady je. Tady je nějaká tráva. Tam vlastně je to blízká. Já se tady docela bojím, kámo. Hele. Nějaký železo. Když budete chtít, když se vám to bude líbit, tak můžeme udělat jakože víc dílů. Ale záleží to jenom na vás. Samozřejmě chápu, že to je nový kanál, že tady nebudou úplně jako vyloženě nějak obrovský ohlasy. Ale záleží to samozřejmě jenom na vás. Hele, železo. Kamen natěžíme, uděláme si pak nějaké věci. Já bych se možná v podzemí i zabydlel. Jakože já jsem vždycky v Minecraftu jsem vždycky jako žil v podzemí, pěstoval jsem si tam stromy a tak, ale tady nevím, jak je to se saplingama, protože mi žádný jako ještě nepad. Mi přijde teda minimálně. A jsem zvědavej. Je tady kyblík nebo něco třeba? Jakože já mám hrozně moc otázek a žádný odpovědi. Tady to spadne, ne? Hrozně moc otázek, žádný odpovědi. A kámo, to je moje přesně jako... Už jsem se ztratil, víš co? To je jako můj problém. Já se dokážu ztratit fakt jako během třeba vteřiny. Ale co to tam bliká ti oči? Krysa! Tak pojď. Jsi zlá? Jo, jsi zlá. Byla jsi zlá. Byla jsi zlá, už nejsi. Tak. Ok, já bych se tady jakoby zkusil, ne že ubydlet, ale udělat nějaký věci. Co ještě, co je tohle? To potřebujeme taky, jasný. Asi určitě, k čemu by to tam jak bylo. Tak, postavíme si tady tohle. Tak. Počkej, já to mám dvakrát. Já jsem to už vykraftil jednou, no tady nic. Jdeme pryč. Tak. Fkem otevřu, uděláme si další torčky teda. My jsme si to tady osvítili v okolí.
Nevím, jak moc ty torčky jako pomáhají, ale asi dobře. Dobrý, v pohodě, to vypadá dobře. Tak, a co můžeme dělat? Hele, two-handled dagger. To vypadá dobře. Lepší sekeru. Ale tady můžeme dělat jakoby různé věci. Tady máme furnace. Tyjo, tady, na všechno jakoby je tady crafting. Že tady máte jeden crafting jako v Minecraftu, ale máte tady jako hrozně moc věcí. Mi přijde minimálně. Vidíme si, ne. Moje torch Kenzie. Tak. A. Co je tohle? Builder's Workbench. Co to jako znamená, kámo? Craft nic, input nic, nemůžu, tohle. Aha! Tak to vypadá dobře, kámo. Počkej, a můžu z toho udělat plenky? Můžu. Když vyrobím 4. Dám to pryč, nebo 5 teda. Hodím sem tohle, tak můžu dělat další věci, jasný. Nebo jsou možná frustrální. A můžu si udělat židli. Okno. Jakože hustý. No, uděláme si cedulku jednu. Nevím, jestli to funguje jak v Minecraftu. Ne. Nefunguje. Jak to mám napsat, co? Co to mám napsat, jako? Jak to tam mám napsat? Halo? Ne? Zajímavý. Ne, na pes to nedávej, prosím. No a my teď, nebo já teď, bych chtěl jakoby si udělat nějaký věci, takže iron ore tam hodíme. A hodíme tam, jak to funguje tohle? Resize. Počkej, resize. Ne, to ne. Take one, shift, jo, jasný. Takže takhle vezmu půlku. Jo, a musím to asi zapálit. Turn on. To vypadá dobře, kámo, jakože graficky to vypadá moc hezky. Nažerem se trochu toho. Já to musím držet, jasně, jak v Minecraftu, já jsem... Tak. A co jsem chtěl teda ještě, tak si udělat tohle. Nějaký campfire. Který si... Dáme si tady trochu místa. Aha, jasný, torčka down. Jakože zajímavý, je to zajímavý, jako fakt mě to zatím baví docela. Ale furt nemůžu přijít na to, co je jako, je to prostě Minecraft, jakoby chápeš, furt je to prostě základ té hry je Minecraft, že tam není nic jako special, mi přijde zatím. Což se může změnit samozřejmě, já neříkám, že to je špatně nebo dobře, je to zajímavý, minimálně je to prostě něco novýho. A takhle to můžu otáčet, jasný. A když na to kliknu, tak tam můžu, jasný, dám tam zase dřevo nějaký. Tam naklikám nějaký 6 dřeva, to ti bude stačit, kámo. A hodím si tam maso. A zapnu to. A co tady? Tapec se... ono mi to dělá i charcoaly. Jo, a na tier 2 pec potřebuju další věci. Emerald asi předpokládám nějaký kopr a něco modrýho. Nějaký safír asi. A co tady? Tady už to mám hotový. Dobrý, tak to je super, takže mám jídlo. Houby, můžu upít houby, uvařit? Můžu. Asi. Mám roast vegetable. Stamina boost, health regen, jasný, tak to je dobrý. No a co můžu dělat s tímhle třeba? Jako nedá mi to nějakou možnost, něco, ne? Ne. Zatím asi ne. Vezmeme si charcoal a charcoalem potom můžeme vlastně jako dál topit, ne? Jakoby tímhle takhle. Předpokládám. Že to je uhlí prostě. No a mě zajímá, jestli si můžu jakoby vyrobit lepší věcičky. No tady ne. Můžeme vyrobit různé věci. Proč nemůžu udělat iron? Light leather, já potřebuju line scraps. Co to sakra je?
jakoby, kde to mám vzít? Scraps of human fabric used on many orbits special to fashion their clothing. Takže podle mě my budeme potřebovat ještě tenhle kraftící bench. Ale tím mám po kůži, jakoby, chápeš? Tím mám po kůži. A jsem jako vyvčuru, musím zase ven, to není on. Kde je? Kde ho mám? Já jsem slepej. Já jsem totálně slepej, kámo. Nebo jsem udělal něco jiného. Já ho fakt nevidím. Počkej, mám ho vůbec? Tap. Hej, jo, tady je, fakt jsem slepej, kámo, jakože totál. Jsem zvědavý, jak tohle budeme všechno přenášet, jakože no. Vidíme to sem. A co to ty kokos? Jakože je to strašně složitý, mi přijde. Ale tady se bude dělat ta kůže, ale z čeho já jsem dostal tohle, kámo? To by mě docela zajímalo. Teď mě zajímá, jestli můžu vzít ten charcoal. Počkej, dát to tam. Turn on. Jo, funguje to. Já nevím, jak dlouho to bude hořet. No nic, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešek to bude asi všechno. Ale můžeme si tady udělat spajky. Backpack. Upgrade 1. Co na to potřebuji? Aha, kobalt to je. Heavy leather. Hustý, hustý. Jakože zajímavý, můžeme si tady vyrobit tohle, ale myslím si, že bychom se do toho chytli sami. No nic, takže pro dnešní díl si myslím, že by to mohlo být všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, napsat mi do komentářů, co bychom mohli dělat příště. Budeme asi jako prozkoumávat, já tady to všechno zbalím a tak. No a je to na vás, buď budeme natáčet dál, nebo to scratchnem. Tak jo, mějte se hezky a zatím čus.